Věděli jste o tom, že také tady v Přerově žila poměrně početná židovská komunita? Tady na Žerotinově náměstí a v jeho okolí bydlelo ještě před druhou světovou válkou něco kolem 250 lidí židovské víry. Osobně jsem byl velmi překvapen, když jsem se dozvěděl, že stále existují Přerováci, kteří si na naše židovské spoluobčany pamatují. Patří mezi ně Oldřiška Kloubcová, která se narodila v roce 1924 a tady na Žerotiňáku vyrůstala a taky pracovala. Toto je všecko židovský. Od Malé Pasážky, celý to Žerotinovo náměstí. Tady byl klempíř, Sís se jmenoval, dělal, tady toto potom byla hospoda Houšťavová. Toto je Greenwald, tam byla ta stáčírna. Paní Oldřiška si pamatuje na židovskou synagogu, židovskou školu a taky na spoustu židovských rodin, které tady v Přerově žily. Například ten krásný dům za mnou si nechal postavit židovský obchodník Wolf. Dům vedle, který je podobně pěkný, zase patřil židovské rodině Kleinových. Dále měl své sídlo a bydliště lihovarník Grünwald nebo taky rodina Steigerových či rodina klempíře Síse. Na opačné straně, kousek od židovské školy, zhruba v těchto místech, stával dům staré paní Greenové. Ta v tom domě provozovala obchod se smíšeným zbožím. A právě v tom domě bydlela i dospívající paní Oldřiška se svými rodiči. Společně byli u toho, když 75letá paní Julie Greenová musela nastoupit v létě roku 1942 do transportu směrem Olomouc, respektive Terezín. No, tak taky jsme se akorát rozloučili. Ona zase byla taková tvrdá ženská, protože žila sama, byla odkázaná jenom sama na sebe. Uschovávali si věci, ceny, kde se dalo. V případě, že by si vrátili, protože to víte, že vždycky byla nějaká naděje. Určitě si mysleli, co kdyby, nebo s tím nepočítali, co tam bude. Paní Greenová už se do Přerova nikdy nevrátila. Nacisté ji totiž zavraždili v prosinci roku 1943 v Osvětimi. Podobný osud potkal bohužel většinu přerovských židů. Do Přerova se po válce vrátilo pouze 7 příslušníků přerovské židovské komunity a ta tady tím pádem zanikla. Židé se vytratili ze svých domovů a také z naší paměti. Osobně se velmi hlásím k myšlence připomenout si alespoň za pomocí tzv. Kamenů zmizelých. To jsou dlažební kostky, které se umísťují před domy, kde žili oběti nacistického režimu. Myslím, že i tady v Přerově bychom si takto mohli připomenout paní Greenovou, ale třeba i rodiny Kleinovi, Wolfovi, Sísovi, Greenwaldovi, Mandlovi, Polakovi a mnohé další. Nejen proto, abychom na ně nezapomněli, ale i proto, aby se něco tak nesmyslného a tragického, jako byl holokaust, už nikdy neopakovalo. A na závěr ještě jedna prosba. Pokud byste věděli o nějakém zajímavém člověku, svědectví nebo třeba předmětu, který upomíná na existenci přerovské židovské komunity, byl bych moc rád, kdybyste se nám ozvali do zpráv. Děkujeme.